Ještě před začátkem videa bych rád poděkoval lidem, které můžeš vidět na obrazovce za jejich finanční podporu mého kanálu. I díky těmto lidem mohlo vzniknout dnešní video. Čau čau, já ti vítám u dalšího dílu ze hry Minecraft a lidičky. Moc vám děkuji. Co to je? Moc vám děkuji za vaše rady, které jste mi dali u posledního videa, kde jsme tady těžili ten Netherite, on to teda není Netherite, musím to z toho teprve udělat pomocí toho návodu, co jste mi psali do komentářů, takže na to se určitě vrhneme. Nejspíš někdy v příštím díle uvidíme, co z toho vznikne, jestli to nějakým způsobem dám dohromady, snad jo. Jako lidi, psali jste mi do komentářů, jak to Malfe můžeš nevědět, proč hledáš něco, co nevíš, jak se kraftí. Jako jo, máte svým způsobem pravdu, ale prostě mě to zajímalo a my to společně vždycky dáme dohromady. Každopádně, co nás dneska čeká, lidičky? Máme u sebe prut. Máme u sebe sedlo. Takže, teďkom potřebuji najít, myslím, že modrou houbu, jestli se nepletu. A půjdeme společně chytit Stridera. Protože toho, ježiš, tady to je hrozně rozbombardovaný. Protože toho jsme tady ještě v normálním světě neochočili, už jsem ho jednou v Minecraftu měl, teď si teda nepamatuju pomocí který houby jsme ho chytli, ale doufám, že se nám to dneska pod... Ježiši! Já se lekl! Oh, moje srdce lidi. Ježiši Maria. Pojď sem, umři. Fuj, to si děláte srandu. Jak já se lekl. Co jsme tady nechali? Halo, co to je? Jo, to je normální blok, OK. Lidi, jak já se lekl. Sorry, jestli jsem vám teďkom urval uši, nejspíš ano, ale prostě. Já jsem z toho byl nehorázně vyděšený najednou. Prostě najednou tady mob, o kterýho tady nečekáš a úplně vyřešeně. Hele, vyskáčeme nahoru. Tady by totiž měla být láva a lávový jezero, jestli se nepletu. Doufejme, že tam najdeme i toho Stridera, ukáž. Nazdar, hele, hned jsme, počkej, on má ten prut. Hustý. Nechceš mi dát ten prut s tou houbou? Pojď sem, počkej. Tak, nikam nechoď. Tady mám něco nevyřízenýho. Tak. Pěkně si tady zastavím. Nazdar, šéfe. To je pro mě tady, že jo, nachystaný. Hej, tam je další ta velká potvora. Myslíš, že jde po mně? Já bych ho potřeboval nějak sundat, ale nevím jak, asi takhle. Ale zabil jsem ho, máme sedlo. Máme sedlo, nemáme prut. To jsem nevymyslel, ano, tohle jsem opravdu nevymyslel. Ach jo, nevadí, vykopem se odsaď, nezabijí mě to, to je v pohodě. Nemáme tu houbu, my z něj nemáme houbu, takže teďkom po mně půjdou, jako vážně, já jsem doufal, že z něj bude mít houbu. Každopádně máme chycenýho Stridera. Wow, bacha na lávu. Teď potřebujeme jenom najít tu houbu, on má i sedlo na sobě, tenhle Strider, to by se nám jako mohlo hodit. Otázka je, kde seženeme tu houbu, že jo, protože jsme v dost zvláštním biomu, v kterým ty houby asi úplně nebudou. Tamhle je červená, ale já potřebuju ty... Tyjo, tam je Strider na Striderovi, hustý. Já potřebuju trošku jiný houby než ty červený. Hele, zkusíme to tady přeskákat, tady to bude dost parkour. Tebe asi už nenajdu, kámo. Ukáž, nejsou tady houby. Je tady spousta lávy, tamhle je vchod někam, to vypadá. Já vážně spadnu do té lávy, jo. Vážně. Ach jo. Dobrý, máme hromadu bloků z toho, jak jsme těžili, jo, takže úplně se nebojím toho, že bychom to tady nepřeskákali. Ale otázka je, jestli v tomhle biomu vůbec můžou být ty houby, co hledáme. Tyjo, vypadá to tady hustě, ale vypadá to tady hodně zajímavě. Ukáž, jsem zvědavý, co tady najdeme. Tohle je totiž ten nový biom, si myslím. Ne, Citrole, počkej, vyskoč. Přeskočím to, yes, Malf parkourista. Easy, potřebujeme houbičky. Dobrý den. Máte tady někde houby? Počkej, mi to přijde nějaký povědomí. Lidi, nevím, jak to tady uděláme. Hele, prostě poběžíme, toho Stridera tam necháme, neměl jsem zabíjet teda toho pigmena, nebo co to bylo za potvoru. A uvidíme, co nás bude čekat dál, no, asi tady zkusíme někam doběhnout, bloku máme hromadu, takže tady můžeme vyskákat. Třeba bude mít štěstí, potřebujeme najít, tuším, byla to modrá houba, ale nejsem si tím vůbec jistý. Ty, tady chodím dost na hraně na té lávě, jako, nebojím se toho úplně. Ty jsi tady nějaký seklej, ne, ve vzduchu, hej, on si pro mě doskočí. On si jde pro mě, to je jasný. Kaš, dobrý den, tady nikdo? Dobře, co tady nic?
Počkej, Malfe, musíš tady opatrně, hlavně opatrně. He, tamhle je Strider. Ukáž, co bude tady, pojď, vyskoč. Díra, díra. Hele, lidi, já jdu hledat houbu a až tady jdeme nějakou houbu, tak se nám nejspíš ozvu. Yes, lidi. Yes, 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 to je ona, tuším. Ukáž. Je to ona? Jak ju na to nasadím? Já ju budu muset nějak jako na to nakraftit, že jo? OK, OK, máme na prut tu rybu. Teda rybu, houbu. Jen doufám, že jsem se teďkom nezničil ten prut tímhle, ale já si myslím, že to je ona. Došli jsme teda do úplně novýho biomu. Nešel jsem extra dlouho, což mě nakonec jako potěšilo, bál jsem se, že půjdeme dlouho. Ale máme to. Máme to, máme to. Takže. Teď potřebujeme. Co máme aktivovaný, že už jsem si myslel, že to je aktivovaný portál, hustý. Není to aktivovaný, ale potřebujeme najít Stridera. Všechny jsou v lávě. Máme ještě jeden potion, kde by se měli být v pohodě s tím, že budeme v lávě, takže máme ten fire resist. Zkusíme ne nějakého na souši. Jestli tady nebude, já si nejsem jistý, jestli je to ta správná houba nebo ne, ale je to dost podobný i tý houbě, co tam měl ten pigman. Kde seš, nějaký Strider. Tamhle je, hele. Hele, já si nejsem jistý, jak dlouho mi vydrží ten potion. Hodíme si ho tady. Najíme se pro jistotu. A jdeme na to. Tak, Malfe plav, potřebujeme sedlo. Fú, to bude těsný tohleto, lidi. Já už mám nějakou chvilku na sobě. A ono určitě je v inventáři vidět, jak dlouho ještě to potrvá, že jo? Jenže já jsem se na to zapomněl podívat, samozřejmě. Nevadí, máme ještě jeden. OK, už ho nemáme. Už ho nemáme. Hele, ale dobrý. No, zas tak dobrý ne. Zas tak dobrý to úplně není. Nesmíme plašit, ale. Hele jo, v pohodě, žijeme. Neplašíme, žijeme, máme další ten potion, jsme blízko těch striderů. Ukáž, pojď, hodíme, já bych tam mohl se dostavět teoreticky. Ukáž, to by se nám mohlo podařit. Oni jsou už celkem blízko, ale tak to se dostavíme. Nebudeme plejtvat ten potion. Radši si najím, nazdar šéfe! Nazdar, kámo, ty budeš můj, na tobě za chvilku budu jezdit. Pojď sem, neboj se nic. Hele, co když ti ukážu prut? Jo, tak se mi to líbí. No pojď za mnou, evidentně máme správnou houbu, lidi. Tak, někoho si osedláme, který je hezký. Ty seš hezký. Tak. Yes, máme Stridera. Běž, utíkej. To je hustý, lidi. To je hustý. Tak teďka musíme najít souřadnice. Kde přibližně máme tu bránu? Počkat, tady se mohl podívat tam tím směrem. Tam byla ta jedna rozbořená brána. Doufám, že mi neuteče, když máme osedlanýho. Musíme mít poblíž furt u sebe ten prut. Můžeš sprintovat? Že by to teda byly nějaký sprinty, to se říct nedá. Ale máme Stridera. Hej, tak to je mega. To jsem úplně mega rád, že to se nám podařilo splnit celkem rychle. My jsme fakt měli štěstí na ten biom, že on byl poměrně blízko. Tamhle se totiž je ten starý biom a tady je ten novej, tam jsme těžili. On není úplně teďkom vidět týdně. Ale tohle to je novej a tady to je ten novej a tady je ta brána. Ukáž, můžeš na souš, měl by si v pohodě na souš, že jo? Tady by totiž mohlo být něco zajímavého v nějaký bedničce, ne? Nazdár, pozor, jedu. Yes, může na souš. Není tam teda nejrychlejší, ale může, yes, je tady bedna. Hele, pojď. Zůstaň tady. Sesednem. Ukáž. Co tam je? Flint. Nic zajímavého, hele. Nuggety, ty si vezmeme. Ty jste říkal, že se budeme potřebovat na to kraftění toho netherite. OK, vám je zima, kluci, nebojte, půjdeme do lávy, jen se podívám. Kde to vlastně bydlíme? Lidi, velmi špatná zpráva. Naprosto špatná až zdrcující zpráva. Já nevím, kde bydlíme. Já jsem si zapomněl samozřejmě. Zapomněl krucina, už tam vyskoč. Zapomněl uložit souřadnice. Souřadnice jakoby v nedru, kde máme bránu. Takže já nejsem schopný se teďkom dostat zpátky. Jak to uděláme? Jako napadlo mě zkusit tady vytěžit tyhle bloky a postavit si novou bránu do normálního světa. Ale já nemám zapalovat samozřejmě, takže nevím, jestli to dokážu zapálit tím Fire Aspect mečem. Zůstaň tady. Nebo nedokážu. To by mě jako hrozně zajímalo, lidi, potřebuju vaši radu. Jak to tady mám zapálit? Najdem tady železo? Najdem tady železo, aby jsme mohli zapálit
zapálit tu gateu, když si ji tady postavím, protože já si můžu postavit novou bránu, že jo, v nedru. To by měl být problém, ty bloky tady na to časem najdu, už máme dva, potřebujeme jich tuším 8 nebo 10, teď si nejsem jistý, takže co nejvíc jich tady poberu. Ale nevím, jak to zapálit a doufám, že nám bude stačit ten fire aspect, což by teoreticky mělo, protože jste mi někdo psali do komentářů, teď nevím kdo, ale děkuju za radu, že TNTčka můžu odpalovat i tím fire aspect mečem, takže bych to měl teoreticky i tímhletím možnost zapálit tu bránu, případně jak jinak si tady udělat zapalovač, lidi. Tohle to je hodně průser, ježiši malfe, to prostě, to dokážu jenom já, tohle lidi. Nikdo jiný. Nezdrhl jsi mi, že ne? Kde je? Počkej, kam jdeš, houba? Pojď sem. Pojď sem. Počkej. Nebuď rebel, nezdrhej mi. Tak. Já si tě musím tady zaparkovat, kámo, jsi nějaký neklidnej. Kolik tady to ještě máme? Tady máme jeden obsidian, který si musíme vzít, jako jo. Takže tady se mnou počkáš, prosím, pěkně, že jo? Že budeš té lásky a počkáš tady se mnou, ukáž, to je další obsidian, počkej, my tady možná máme víc. Musíme si ho pohlídat. Musíme si ho hlavně pohlídat, aby nám nezdrhl. Máme 6 obsidianů, teď si nejsem jistý, jestli jich potřebujeme 8 nebo 10, to je úplně nepodstatný. Ty obsidiany tady z těchto těch starých bran pobereme. Ale jak to zapálím? Možná lávou by to mohlo jít zapálit, ne? To si nejsem úplně jistý, krucinál. Lidi, tohle to je hrozný, co se teď stalo. Já jsem myslel, že ty souřadice mám vyskrýnovaný. Pane bože, kam zase šel? Tady seš, pojď sem. Pojď. Tak, počkej, já se nadlábnu, nikam nechoď, pojď sem. Pojď, dobrý, máme tě. Tak, hele, jedeme dál, lidi, třeba to někde poznáme, ale já si myslím, že jsem úplně, ale úplně mimo a docela dost ztracenej, takže nejlíp ještě dneska by bylo fajn najít další tu bránu, aby jsme měli dostatek obsidianů. No a já potřebuji prostě vaši radu. Já nevím, co s tím. Hele, OK, lidičky, jo, pojďme se takhle domluvit. Vy mě poradíte a příště to vyřešíme, protože tohle to je fakt špatný. Tohle to se fakt dít nemělo stát. Takže očekávám nějakou radu od vás v komentáři, lidi. Prosím, váš dnešní domácí úkol. Jak tady udělat zapalovač, případně jak v nedru zapálit tu bránu, protože já absolutně netuším, jak by to mohlo jít. Takže jo, lidi, já bych to tady pro dnešek ukončil. Já doufám, že se vám dnešní videjko z Minecraftu, jak si šlape hezky, líbilo. Pokud ano, tak tam určitě, počkej, nezapomeň dávat like, no a já se na tebe brzo budu těšit u dalšího videa. Zatím se, lidi, mějte a čau.